Hej, natáčejte to, ale. A my strhneme, jo? No, můžeš. Už padá, dělej. Ne, ono pršelo. Hej, asi z okna na sebe. Já říkal, že to okno máme zavřít. Já už to ne. Ty vole. Jako repete, jo? Musí zase. Hej, ale ne. Ale to už je srovka, jako To je slabší, jo. Je to úplně jedno, jo? Krávo. Ty krávo neočkovaná, stále. Ty beku. Jela vycelá škola, že to chtěl nějaký, já bych to ještě smrdíš, vole. Ale ty jsi tohle. Našel jsem tele, vole, nejvíc smrdíš. To je možná, ty jsi ještě píč, ne? No, ty víc smrdíš, tak Hej, hodíme to na ves. Já mám nápad. Ano, přesně tak. Buzení pokal, jo. Dneska si... ale moc nevíš, jako víš na to, že nemáš na to. Oni s Michalem, já si dali Michal, která. Akorát to píši. Nemáš na to. Na to. Ale jsem si jen říkal můj nataň. David je profesor. Já těch peněz po ní vyšleknu, to stavit, ty krávo neočkovaná. Ty jela mi to. Bohužel, obětila se ti koza. Ty kozla je vykastrovaný, vole. Bohužel, obětila se ti koza. To je sebe člověk stydný, vole, hlavně, že máš tady vodu, vole. Tak si práce zase, bohužel. Vole, celá tady chodí po špagátku, vole. Tam, vole, máš kyselinu, vole. Tak ty mi do ní koupal. Vole, to tam, vole, ještě, vole. Já ti dám, vole, já ti dám. A se, hej, dělej to. Ještě jednou. Já ti, vy mluvíte tady na průšu, vole, a padej, ty parchanže. Padej, Kurva, sedíš ty na pálci, mobile. Hlavně, to mi hraje, ty krávo, já nemám tak dělat. já pro tebe rád stojím, že jo, tak nechci odpuštět, nechci, že jo, samozřejmě, jako No, nebudu tě kouřit, nebudu tě tebe já nemůžu tě kouřit, vole, to říkáš teď. Počkej ráno, Skvělý ráno, já už tě ráno nechci nikdy vidět, krávo neočkovaná. ty už chlap jede na pročkování, vole. Já ti dám, vole, Co na to? Nechte ho. počkej, Nechte ho. počkej, jestli ti řeknu, Červená, modrá, bílá. hovno, vole, červená se mi nezdá, Červená se vyvedáře, oheň, oheň, rejedu se panicáře, červená se vyvedáře, červená se vyvedáře, oheň, oheň, rejedu se panicáře, červená se vyvedáře, a a vysoký vysoký jako já, Roma milá, rovný má nohama, já nevím, skočím se na prostě piči, já se ráda točím, za tebe šolajku, za to nerozlučím. Ubadali kozu, ubadali kozu, prsa, ona tady noci. Ona nesu pačer, má u mě pivo. To máš není člověk, to máš gej. to máš pájo. Průšaj ruky, prostě, no. A ty hádu, Ivane, já se podívej na mě. To si mám vyšší, Ivane. A to se nedáme. Nikdo má spát.
kurwa, ja. Musimy się na nich wszyscy pracy! Musimy na chóru. Jak ty taki? Jak ukrainka! Powiedział, że odprawił. Jak to baterku, kurwa! Jak ukrainka! Baterku? Ja teraz tracię się uchyl! Hej, Tobie! Maciu! Taki tu powiedz. poświetnie moim właśnie. Czekał! Poświetnie moim. A ty